taková, že tým Amerika bojuje za miliardové korporace. Jsou stejní jako jejich nepřátelé. Jsou zlí. No to nejsme. Jsme čuráci. Jsme otrlí, arrogantní a hloupí čuráci. A geniální a jedineční jsou píči. A Kim Jong-il je zas prdel. Píči nemají rádi čuráky, protože ti je mrdají. Čuráci ale mrdají i prdele. Prdele, ty chtějí všechno jenom posrat. Píči si myslej, že si poraděj s prdelema po svým. Ale jedinej, kdo může mrdat prdele, je čurák. Co má koule. Problém s čurákama je, že někdy mrdají až moc. Nebo když se to právě nehodí. Jo, Gary, jo. A potom jim to musí píči říct. Ale někdy jsou píči plný sraček, takže se sami stávají prdelema. Protože píči jsou od prdelí strašně blízko. Já se moc v tomhle šíleném světě nevyznám. Ale jedno vím. Když nás teď nenecháte vymrdat s tímhle sráčem, všichni budeme mít svoje čuráky a píči úplně celý odhoven. Kim Jong-il a jsem ten největší terorista, který kdy žil. Sterilizuji tohle. Čaja, čajla, najla, hejle, majla, hajla, hojlo. Lízo, je to dobrý? Ne, Gary, musíš zastavit ten odpočet. Co mám dělat? Stisknout tlačítko storno. Gary, jak jsi to dokázal? Spotswood mi pomohl. Spotswood? On žije? Víš, Lízo, já jsem do tebe blázen. Prosím tě, odpustíš mi, že... Dostal si mě tím mrdáním prdelí. Pozor. Pozor, vážení. Všichni se nyní vraťte do svých domů. Vaše země vás potřebují, ale svět bude bezpečný díky brilantnímu herci jménem Gary Jones. Vážíme tě, Gary! Nyní vám vysvětlím, jaký je Gary člověk. Je to chlap, který ví, že když mu do huby strčíte ptáka, vznikne pouto. Pouto, které jen tak nezlomíte. Je to chlap odhodlaný tak, že si klekne na kolena a strčí si tam toho ptáka sám.